Teďka jsem si všiml, dámy a pánové, že se připojil Ryder. A pak jsem přemýšlel, OK, bude to asi nějaký fake, ale mám ho v přátelích, takže to není fake. Takže dámy a pánové, máme tu squad s Ryderem. Půjdu se podívat, jestli Ryder už se vybírá vlasy. Protože já ho... ne. Ryder... ne. Vážně. Děláš si ze mě srandu? Hello, zdraví tě bozy a já ti vydám dalšího videa z Robloxu. Dneska tu máme minihru, která se jmenuje Dance Off. Já doufám, že se dnešní video užijete, pokud ano, zanechte like. Dámy a pánové, tato minihra je docela zajímavá. Je možný, že na tyhle písnice dostanu copyright strike, každopádně to risknu jinak. O co jde v této minihře? Dneska si, dámy a pane, zatancujeme a je to docela zajímavý a jako už jsem si to vyzkoušel, dal jsem si jednu hru a říkám vám, že to je docela fajn. Hnedka vám vysvětlím, o co půjde. Vlastně tady, no já vám to řeknu postupně, jak to bude probíhat, protože ono vám ta hra sama tady, vidíte, začne vysvětlovat, o co jde. Tak, budeme mít 3 minuty na to, aby jsme se oblíkli. Udělali si vlasy, jakoby, nějaký prostě, oblečení si koupili, vlasy a potom dámy a pánové, potom bude dámy a pánové show, takže, a teďka se zvolí týmy, já půjdu, ok, tady už se ke mně někdo připojil, takže já budu s nějakým Vilac Valentin. A vypadá to, že budeme ve dvojici, takhle my dva. Takhle se zvolí týmy, vlastně skvady, abych vám to takhle vysvětlil, takže já budu ve dvou takhle, takhle s někým, takže budeme takhle dva a dámy a pánové, jdeme na to. Teďka vlastně se jdeme oblíkat, takže jdeme na to, tak. Award Night, teďka máme téma Award Night. To nevím přesně jak to přeložit, každopádně je to nějaké ocenění, nevím, každopádně jdeme se oblíknout nějak stylově, abych to oblíknul nějak stylově, ale s tím mě teda nic nenapadá, můžeme si oblíknout opravdu tady z toho šatníku opravdu cokoliv. A jo, to jsou nějaký VIP jakoby hadry, ok, to jsem nevěděl, ale chtělo by to třeba něco stylového. Tak třeba tyhle ty kalhoty, ukaž, ne, tyhle chci, proč mě to nedá? Jo, už mi to dalo, takže tyhle kalhoty bych si vzal. Dále bych si vzal nějaký vršek, něco stylovýho. Můžu si vzít tohle? Lidi. Myslíte, že tohle je v pořádku? Myslíte, že... ne. Fakt ne, tohle ne. A co tohle? Ježiš, to je ale... Ježišmar... Lidi, já nejsem gay, jo. Já vím, že teďka to trošku vypadalo, ale nejsem gay, jsem na holky. Každopádně, dámy a pánové, já nevím, co se teďka oblíknul, protože jsem docela zmatený, kde jsou. Tohle vypadá špatně, ukáž. No, tak to je strašný. Tak to beru zpátky, to je opravdu strašný. A já jsem trošku v rozpacích, protože nevím, co si vzít, co tohle. Aha, Supreme, tak to jsem zrovna nechtěl, ale OK, zajímavý. Já jsem chtěl tohle. Možná bych si vzal tohleto. A teďka, dámy a pánové, takhle máme hotovo. Teďka bych si šel teda vzít nějaký ty, nebo vzít, prostě bych si šel udělat nějaký vlasy, protože máme minutu a půl, dámy a pánové, a to je docela málo času, takže jdeme vzít si nějaký vlasy, nejlépe pánský vlasy. Takže, jdeme si vzít nějaký vlasy, co třeba, já nevím, co si vzít za vlasy, třeba tohle, takový, jo, to jsem já, to jsou moje vlasy, takový vlasy mám normálně v Robloxu. Taky vlastně mám normálně v Robloxu, ale trošku bych si je možná obarvil. Obarvil bych si je na červenou, bylo by to stylo. Teď vypadám jak PJ, já nechci vypadat jak PJ, lidi, vypadám jak PJ, já nechci vypadat jak PJ. Možná bych si vzal nějaký zajímavější vlasy, třeba fil. A to je divný, ale je to divný, ale zároveň to není divný, je to takový zvláštní. Já nevím, možná vzít si nějakou kombinaci jako třeba, nebo obyčejná hnědá, ukáž. A to je zase... To je moc takový, nevím, a co černá prostě? Jo, to není taková černá, taková modrá bych řekl spíš, ne? Vzal jsem si ji. No, jsem barvoslepý, přijde, padá mi to jak nějaká tmavší, jakoby modrá, ale dobře. Lidi, abych to takhle nechal, mi se to tak docela líbí a to je vlastně všechno, teďka počkáme, až to začne.
a ať začne ta show a uvidíte, co se stane. Vlastně já s mým parťákem budeme tancovat na nějakou písničku a lidi nás budou bodovat. Budou nás bodovat hvězdičkou, vlastně může nejméně hvězdiček je jedna a nejvíce je 5 hvězdiček, takže nás budou takhle hodnotit. Každopádně za 3 sekundy to začíná, takže jdeme na to, doufám, že nebudeme první, doufám, že nezačneme první, to, protože to úplně nestáším, když začínám první. Je to docela špatný, když začínám první, takže OK. Tenhle pán nám řekne, kdo je na řadě, takže tenhle pán nám vlastně řekne, kdo je na řadě a welcome to the dance, vítejte na dance off. První začíná nějaký Shadowses a někdo. A kluci už jdou, mají tu fajnovou písničku. Já doufám, že nedostal copyright strike. Já doufám, fakt doufám, že ne. Pokud ano, tak budu naštvaný. Fakt budu naštvaný, ale tak snad ne. Tak, kluci nám tady tancujou. Zatím to, hele, on má stejnou mikinu jako já. Zatím tomu dávám 2 hvězdičky, uvidíme, co ještě předvedou. Ale jako jedou. Mně se líbí, jak jedou ve stejném tónu. Hej, tomu dám 3 hvězdičky za to, že jedou stejně. Ok, teď už trošku šel mimo rytmus, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, dámy a pánové, a já si myslím, že jedou dobře a že jim ty 3 hvězdičky dám. Přemýšlím na tou čtvrtou, ale to by byl až moc hodnej, co? Já jim nechám ty 3 hvězdičky, myslím, že to je akorát, můžete mi napsat, kolik byste jim dali hvězdiček, ale já jim dávám 3, protože jedou dobře. Možná by si mohl vzít jinou mikinu, protože tam ty kostky, to nevím, jestli bych si vzal na party. Dámy a pánové, dobrý, já si myslím, že fajn. Hele, jak odchází, ne? Já si myslím, že dobrý. Že fajnovka. OK, teďka jsem na řadě já a ten můj parťák, takže jdem na to. Let's go lidi, jdem na to. A pojďme stejně. Už jdu mimo rytmus. Já tu písničku neznám. Ne, tu písničku znám. A pojď na drop. Teď. To se vůbec nehodí. Jo, tohle se hodí, pojď. Ježišmarja. A pojď, něco jiného teď. To je super. Já z toho nemůžu. Můžu vidět tak strašně mimo rytmus. Ale jdu takhle do prostředka jak šéf. Dívejte se na mě. Jak šéf jdu semhle. Že by to chtěl třetího, který by šel sem. Ježíš, tak to bylo strašný. To bylo strašný, lidi. To bylo tak hrozný, ale my jsme dostali špatnou písničku. Tak pojď to rozjet, čičino. Červený vlasy, obří černý křídla. Thrasher tady nějaký rolák. Tak pojď. Mně se líbí, jak má červený okolo. A má červený vlasy, jak je sladěná. Zatím dávám 3. Ale tohle se mi líbí. Jak jede. A pojď. Dávám čtyři. Zatím nejlepší bych řekl, tyjo lidi. Pojď. Jak jede holka. A pojď. Na to, že je sama, tak hodně dobrý. Dávám čtyři hvězdičky, dámy a pánové. Mně se to líbí. Jaký jede. Škoda, že tam těch tanečků není více, tyjo. Jak by se to dalo více rozjet, ale jako už teď vím, že nevyhrajeme. Minulou hru jsme vyhráli, jakoby mimo kameru, protože jsme byli 3 a to jsme rozjeli pěkně, ale tohle nevyhrajeme. Každopádně já si myslím, že tahle to vyhraje. Ta byla fakt dobrá. Tak koho tady máme dále? Koho tady máme dále na holení? Pojďte se ukázat. Co dostanete za písničku? Aha. Ta nic nedělá. Ty holky jsou úplně zmatený. Ježišmarja. Abys nespadla holka. Lidi, sorry jo, ale zatím teda 2. Jo, nechci být egoistický, ale myslím si, že tyhle ty 2 holky jako to trošku jako přepískly s pitím, jo, a řekli si jeden tancovat, jo. Jo, prostě jeden drink si dali a řekli si jo, jdem to zatancovat. No, upřímně nevím, jako jestli tohle vyhraje, tak jako fakt, už fakt nevím, tak kdo vyhraje, tak ukáž.
My jsme byli třetí, lidi, my jsme byli aspoň třetí jsme byli. Já si myslím, že to je fajn, já si myslím, že to je pohodička, třetí místo, nejsme poslední. Teď nevím, jestli poslední byli oni, ale asi jo, každopádně, nice, já si myslím, že dobrý. Lidi, koupil jsem si tady tanec breakdance a jsem teda zvědavej, protože jsem zjistil, že tady za ty peníze jdou kupovat jakoby ty, jdou kupovat tanečky, takže jsem zvědavej teda, jestli jako to tak bude, tak na to jsem teda fakt zvědavej, ok, to bude zajímavý. Tak, máme opět 3 minuty, klasika, to už známe, takže to ani nemusím ukazovat. Ok, máme tu skvady a teďka jsem si všiml, dámy a pánové, že se připojil Ryder. A pak jsem přemýšlel, ok, bude to asi nějaký fake, ale mám ho v přátelích, takže to není fake, takže dámy a pánové, máme tu skvad s Ryderem. Ok, tak to beru, tak to se teda zvědavej, jak tohle dopadne. Hraju to poprvé, no jo, tak to dopadne, tyjo, zajímavě. Každopádně, máme tu boy girl band. Vem si holku. Dámy a pánové, já mám svůj outfit hotový. Nevím, jaký na tom Ryder, ale doufám, že Ryder pochopil, že tady je i salon, protože psal, že to hraje poprvé a on pocit, že tady furt nakupuje. S tím Ryderem je to strašně, on furt nakupuje tady hadry, takže... No počkej, nebo nenakupuje? Já ho nevidím, kde je? Počkej, nebo jsem ho přehlídl? Nebo už je v tom salonu, že by už to pochopil? Půjdeme se podívat, jestli Ryder už se tady vybírá vlasy. Protože já ho... ne. Ryder... Ne. Vážně. Děláš si ze mě srandu? To ne. Ach jo. To si děláte srandu, lidi. No tak tohle bude, dámy a pánové, velmi zajímavé, protože jako jestli my budeme být nějaký duo, tak jako nevím, úchyl jsem, ano, vypadáš tak, Ryder, opravdu vypadáš jak úchyl, a jestli jako tohle nevyhrajem, tak už nevím, jenom za ty outfity si myslím, že by nám všichni měli dát 5 hvězdiček, protože... Jo. Tohle bude zajímavý. Dámy a pánové, už se nám to loaduje, já jenom doufám, že nebudem první, protože jestli já s Ryderem budu první, tak ježišmarja, už tady máme toho šéfise, který nám vysvětlí pravidla a podobně. Klub Nightcore, ok, super, welcome to the dance off, to už jsme slyšeli už několikrát a nezačínáme první, super. Despacito, dámy a pánové, máme tu Despacito, tohle tu písničku totiž nikdo nezná. Lidi, napište komentář, znám Despacito. Pojďte to všichni napsat do komentáře právě teď, protože právě nám tady hraje Despacito, kluci už to tady rozjíždí ve velkým, jeden má Adidas outfit, jeden Nike, dobře no. Borec už tady běží na, ok, a jde tancovat tady, takže za to bude dávat 3 hvězdičky, protože odvaha, chápete, tady máme nějakého zombíka, dámy a pánové. To jsou magoři. Ježišmarja, já se tam bojím mít, já jsem tam ještě debil a už mám lidi, já mám normálně trému, jo, protože já chcípnu smíchy, protože jestli, já jsem zvědavý, co dostanem za písničku a s tím Ryderovým outfitem bychom mohli dostat něco hodně zajímavýho, protože, ach jo, to bude hrozný, ale klukům dám 3 hvězdičky, protože to není špatný a pěkný, ok, máme tady nějakýho Michaela Jacksona, nebo co? Zatím 2 hvězdičky. Každopádně je sám, takže na to musíme brát ohledy. Čím víc lidí, tím větší sranda si myslím. A víc bodů, nebo víc hvězdíček. Co jsem si všiml. Tyjo lidi, jestli za tohle dostal copyright strike, tak nevím. Já mám pocit, že mi za tohle smažou kanál. Ale jo, jako jde dobře. Já mu dám nakonec ty 3 hvězdičky jenom za snahu. Protože tam je sám a rozjíždí to tam. Takže za snahu mu dám 3 hvězdičky. Pecka, tak jo. To je nevýhoda, vítám sám, no, a dobrý, hej, my budeme až na konci, lidi, my budeme normálně až na konci. Máme tady pana Bíbra. Dobře, tak to rozjeďte, holky. Máme tu holky, takže rozjeďte to, pojďte. Jak to jsou všechno holky, ne? Lidi, teď mi něco došlo, a teď mi došlo, jaký já jsem idiot a angličtinář. Já jsem fakt idiot.
tady je boy, lomeno girl band, kapela. Takže teďka mi došlo, proč tam jsou ty tři holky. Lidi, já jsem napsal Ryderovi, ať si vezme holku, přitom jsme měli mít kapelu buď holky, anebo kluci. My jsme nesplnili téma, jenom kvůli mně. Tak to... Ne. Tak pojď. Já se to chcípám, ty vole. A pojď. Tohle je nejvíc fail video, co jsem kdy natočil, lidi. Ne, že nesplňujeme téma, ale my úplně... jsme úplně jinak sladění. Ej, to je... A pojď. To je dokonalý, ty vole. To ne. Ach jo, to si děláte srandu, lidi. Jak má tu ty... To ne. Ach jo. Wow, not bad. Jen lidi, já přísám, že mi tečou slzy z toho. Tak kdo vyhrál? My jsme druhý. Já se z toho zblázním, my jsme normálně druhý. Lidi, já teď nevím, jestli fakt jsem fakt idiot, ale podle mě my jsme nesplnili téma. Podle mě buď to měli být jenom kluci, nebo jenom holky. A my jsme byli jakoby holka a kluk, ale to je jedno. Každopádně, dámy a pánové, jsme druhý. Já si myslím, že jsme druhý jenom z těch outfitů. Hlavně z toho outfitu, co si vzal Ryder. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno. Tohle bude všechno z tohle videa. Já vám děkuju za zlínutí. Mějte se hezky a u dalšího videa se příště. Ahoj.